osmý dosíhce na plastické chirurgie doktorky Šárky Stiborové a stolařství Sáňka byl odstartován. Nakonec všech 12 startujících na trati dlouhé 2200 metrů tempa dosti usilují má Šanur Aznavour. Na druhé pozici to je Valentine Lady, dále potom Kafia, z vnějšku si lepší pozici Landaron, který se v tuto chvíli posouvá na druhé místo. Je tam i Inagali v popředí, ve středu pole potom Almany, Hoire a v tom druhém sledu následuje Camelai, Galera, Zelda a pozavírá Portatil. Ve vedení dvojice Šanur Aznavour a Landaron, dále Kafia a Inagali. Koni nám poprvé zatočí do prostoru cílové roviny, mají za sebou prvních zhruba 800 metrů z dostihu, tedy zhruba třetinu, a v čele dostihu je Šanur Aznavour, z vnějšku je tam Landaron při bariéře, si lepší pozici Hoire, Kafia zhruba na čtvrtém místě, Inagali pátá, dále Valentine Lady, Runy, z vnějšku Almany, Camelai, Portatil a Zelda, pole uzavírá Galera, koně tedy v druhém okruhu, v závěrečném okruhu a necelých zhruba 1000 metrů do cíle a v čele dostihuje v tuto chvíli Hoire, Šanur Aznavour ve druhé stopě, dále potom dvojice od bariéry Kafia a Landaron, Valentine Lady, tato pětice se trošku vzdálila zbytku pole, tam v tom druhém sledu vede zatím Almany, dále Runy, Portatil, Galera a propadá se nám Inagali. Ještě Zelda na předposlední pozici. Koně půjdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinou. Ve vedení je Hoire, Šanur Aznavour na druhém místě, Landaron z vnějšku při bariéře Kafia a úplně z vnějšku je v popředí Valentine Lady. Ve vedení je stále Hoire a z vnějšku Valentine Lady. Dále Landaron, Kafia, Šanur Aznavour a Runy 200 metrů do cíle. Valentine Lady je v tuto chvíli zhruba o dvě délky před Hoire a běží si pravděpodobně pro vítězství v dnešním závěrečném dostihu. Valentine Lady v cíle jako první, na druhém místě Hoire, dále Kafia, Landaron, Runy, Almany, Portatil, Šanur Aznavour, Zelda, Camelai, Inagali a Galera.